Plesová sezóna je v plnom prúde. My sme sa zúčastnili Československého plesu. Je to jeden z najprestížnejších plesov nielen na Slovensku, ale aj v Česku. Ako sa mali hostia a čo majú nové, sa dozviete v rozhovoroch. Love Island, prvú sériu máme za sebou. Ako si vnímala druhú sériu? No tak já jsem ji samozřejmě poctivě sledovala, stejně jako Survivora. Já jsem zjistila, že jsem vlastně možná takový ten typ člověka, který miluje reality show z gauče. Že ani tak jsem si to neužívala, když jsem to moderovala, jako když jsem seděla doma v tom teple, koukala jsem, jak tam ty lidi trpí. Což teda o vás, a jenom moc netrpěli, pojďme si říct. Ale stejně mě to moc bavilo, ale musím říct, že jednička je prostě jednička, že jo? Musím sa ťa opýtať na svoju malú dcerku, lebo ona je proste úžasná, úžasná. Ty ju berieš aj na modné prehliadky a formuješ ju možno na takú nejakú sféru modelingu? Absolutně ne. Já jsem udělala jednu takovou chybu, že jsem ji vzala na Fashion Week pražské. A už nikdy takovou chybu asi neudělám, protože to bylo šílený. Ona tam lezla prostě na všechny ty stožáry. Teď už mi jako z organizace prosili, jestli by jako Violka mohla tam trošku jako fakt na to ještě úplně není ready. Myslím si, že jí to baví možná na jednu stranu, že je trošku po mně v nějaký části. A myslím, že má ještě spoustu času, že jí nechce. Já myslím, že ten Instagram je takový jako vrchol toho exhibicionismu, který ona ve svých 3,5 letech může mít. A ještě to můžu korigovat, jakž takž, ale myslím si, že tadyhle ty akce ještě úplně nejsou pro ní. Respektive, když by byla po manželovi, ten je takový klidný, ale ne, je po mně. Pod chyni, respektive, z Lučenca. Ano, já jsem porodila svoji svokru. Naozaj. Okay.